Čau. Aaaa. Hej, Herixi, umřela už celebrita. Ta celebrita. OK. Jo. Hej, Ani, umřela už celebrita. No jo, jednak celebrita umřela. Ani, já nepůjdem pryč, Herči. Nemůžu reportnout. Já nevím. Hej, to Peter, to byla Kanada? Proč já nemůžu? Nevím. A co, co to bylo? Já jsem Kanada. Jo, počkejte, já jsem odpíčen. To prdele. No, hele, viděl jsem, byli jsme tam s klukama dole a viděl jsem, jak Petr stál u mrtvody a nereportnuli. A může být, Dodo. Jo, ale dobrý, však já jsem přišel ku tebe a ty jsi stál nad reportem. Já jsem odpíšen a zkontroloval jsem to, Kanada. A není Petr jako Dodo. Ej, to možný, však ho nemůže být Kanada, když to nereportlo, ne? Aha. No není Kanada, že jo? Céčko je Kanada. Však Rysen to zabil. Ale Petr je Dodo. Ano, ještě opovaž to se u toho. Já jdem asi urobit novou mapu, lebo to je taká mrtka. Ty proč jste neudělali blesně? Tak choď už píš tam. Hej, idem na to, vy to dohrajte. Já jsem pojebaný stalker, já to mrdám. Ale spýtaj se Céčka, co chce, lebo on je moc fajnou. Hej, Céčko, čo chceš? Céčko. No. Akou mapu chceš? Ale počkej. Ty jsi byl teď v koupelně? Chceš mě zabít, Michal, mě chceš zabít. Můžete mi laskavě vysvětlit, kdo posral tu koupelnu? Ale vím, že už je docela divný, že reportuju druhou mrtvolu a byl jsem zase u ní já, ale viděl jsem, jak to Ani zabila toho týpka. A hele, já neobviňoval si předtím Petra Čoveče. Hele, já jsem tam stál. To je mrtvej, sakra. Michal za mnou zabil. To je mrtvej. Ječko. Tak jsem obhajit Annie, bol jsem s ním reálně celou dobu pomalý. Já obhajuji, Cečka byl jsem. A že pan Oranžovej. Já jsem moc odbu s Michalem, takže... Zabil to buď Cečko nebo Michal. Kdo je tady nejvíc, co? Já jsem byl s Cečkom, takže... Já jsem moc s Michalem, takže ale... Ne, mě by jakšel zajímalo, kdo posral ty sprchy, vole. Hej, to byl Pišto. Cečko, teď jsem dělal task a čistil jsem posraný sprchy. Nebudu držet dobu. Vydrž dobu. Tak to nevím, hele. Tě dosadím, vole. To je hrozná matka, ale jak to založíš. Opakujem, kdo to byl, hele. Je Oranžový umřel už celebrita? Co? Jestli už umřel celebrita? Mňaním. To Oranžový umřel už celebrita? Ne. Pohodě, já jsem cítil, zabil jsem ho. Chci vám říct, že Filipus a Rysenek se tam bavili, že jestli mu to je celebrita. Filipus mu jako odpověděl a Rysenek ho zabil. OK. Make sense. Rysenek mi říkal, že je Kanada. To asi ne, jako tam byl sheriff kill. Peru was one. Ne, nechte Peru se napokojit, ty vole. Hej, ona fakt ojebává. Ne, hej, Rysenek, srdíčku. Ne, nevoutujte ho, chudáka. Ano. Mrdá, ne. Ano. Jebu to. A ej, a dost, co to je? Ahoj, já nevím, co to je, ale... Jebu tu hru. No tak to nevím, ty vole. Ale velmi... No a Míšo, ty víš, že jsi umřela celebrita? Jen tak, když už jsme u toho. Prvom kole, ale já jsem mstitel, takže já jsem zabil jeho. Já jsem šerif, já jsem zabil... Petra a Oranžově. To jo. Fakt? Jo. Ale ještě se ptáme někoho na tu celebritu, počkej. A když tě zabije, tak ho zabije. Hej, Mikeši, umřela už celebrita? Mikeši? Hej, ale já ty chci zahrát, já jsem demolista. Kurva, jsem za ten, že nahlásím tělo. Ten Borec ho jistí, doufám, ten Michal. Pěkně, Míšo, pěkně. Nebudu to hrát. Odmítám to hrát. Pěkně, Cečko. Dobře. Odmítám. Ano, ale hovno se vrátí. Čau. Hey yo, what's up, Dandy? Ty vole. Hey ho. Ty jo. Tady vás je. No, to je. Hej, kdo dá se mnou double kill? Hej, asi všichni. To prdele. Tak hey, všichni. Čau. Čau. Ty vole, co to je tohle? Jdu dělat tasky. Jo, slyším. Vlastně. No, sice nevím, kdo to zabil, ale Paolo křičel, že to byl Stunzi. Aha, počkala, Stunzi je mrtvý. Paolo, tak pověď. No,
Já jsem měl hlad. Palo tam došel a zožal ho, ale je to stunný, takže můžeme skipovat a potom... Víny, ale nemusíme mě vyhadovat. Však já jsem skipoval, pohodě. Jasně. Já zabijím jen drahy. Ty mě pak sežereš, Palo, ty mě pak ne, sežereš. Tebe ne. A to by jsem potřeboval velké břicho. Dandis, a my jdeš? To teda. Jo, sorry. Ale tebe by jsem ani nejet. Přišla mi SMS-ka, kdo mi píše. Ty vole. Proč jste nám vyhodili čistič? Ahoj, čistič minus. Čistič židou. Vy jste negri. Čau. Čau. Dobré. Takže my dva jsme si. Jo. Čakal jsem, či zapřed, já můžu zabít jedno z jako střelou, ale nevím, který z nich to je, jestli je to. No, ani já. Takže radši netrvá riskovat. Ok. Ty tam nějaký dobrý. Mhm. Ale netrfíme sebe, navzájem. Tak. No. Počkej, to bol Dandis, takže... Tam bol tiež medzi nami červenými. Jo. Tak co nejaký role, kurva, niečo nikčí vedieť. Je to, kde nám ide niekoho zabiť, dáme double a vyhrajem, ne? Hej, asi áno. To nevidím, ale... Je pišta. Kde? Ahoj, Michal. Ahoj. Čo tvoje mamu píchal? Ahoj, Cečko. To zabiju. Už som ho ešte. Jo, potřebuji rola. Jako nahlásil jsem to, protože jsme tam u toho stáli jak dlouho. Jestli jsem udělal chybu, tak sorry, ale... Dandis si v kterým kolem řád celebrita? Já jsem byl v Cčkom celý čas. Dandis to není. Cčko, neplitvej tuhle nápověru. Jsi si jistá 100%, že to není Dandis? Jsem si jistá. Jak to jsi jistá, o celebritě? Ale zeptal bych se žlutýho. No. Žlutýho by se zeptal Dandis. V kterém kole zemřela celebrita? A proč se ptáš žlutýho? Nebo jestli zemřela. Dandis, proč se ptáš žlutýho? Teď využiju nápovědu. Prosím, chtěl bych zavolat svému otcovi. No tak povídej, protože žlutýmu nevěřím. A počkej, a nevěříš mu jako, že mu nevěříš, nebo že mu mrk nevěříš? Protože počkej, běhala, nemůžeš... my jsme tam přišli, tam byla ta mrtvola, on to... Hej, tak Michale, mám to... udělat? Kuragari, jsi vrah, nebo Vivi, řekni nám pravdu. Ještě Cčko zeptej jednou. Pojďme, že volá s tátou. Tak se poseru, vole. To je pade na pade, vole. Cčko, se ptám, no. Musím odpovídat, nebo nemusím odpovídat. Dandisa. To spíš nechal, že je celebrita, pojď. Tak Dandisa. Já bych to spíš nechal na publiku v sálu, aby tak ho vypoukili. Tak Cčko, můžu odpovědět, já odpovím teďka. Ale skurej nám to. Prej odpovíš. Já jsem ti ho, tak jsem ho dostal, měl jsem hladná doda. Já chcem povedať, že dneska je Petra a Pavla, ahoj. Takže viete, ako sa hovorí, ahoj. To mám vyhazovať Petra a Pavla, nie? A jo, takhle. Ale že to každý deň je tak. Skalky ve mieste, Uriko, je ma tieste, Uriko, fízlo je tesne, Uriko, všechno, co mi stojí v ceste, sme tu ako Uriko. Sem víta! Bravo. Ďakujem. Takže vyhral som tvoje auto. Ty vole, ne.